No to mi povypávat, Nikolka. To je. Ty. Dobrý je to? Božme venku na chvíľku, viď? Už tam není také teplícko? No, ne. No. Ty si moje bibiši, viď, maminky? Áno, bibi. Je. No jo. Jaj. Miminko moje. To mi povypáva. To. Dobrý. No jo. Si moje láška jediná, viď. Maminky. Viď. Je to. Bibinko. No jo, půjdeme zítra na poštu. Půjdeme, viď. No jo, už mám schránky a co tam bude? Co tam bude, povedz? No už asi rozhodnutí, že už vůbec nemusíme jít do školky. Do školy. Áno. Budeme mať schválené žiadosti. To bude plíma, sme si kúky, viď. Stejne mám doma najlepšie, viď. Je? Je, viď, že je. No jo. Bibi. No jo. Bibinko. Spokojené maminky, viď? Áno. Si. Maminky, lásko, jediná. Si. Spokojná. Viď? Už špinkala celé do obědě. Ako vždycky. No, nemusím někam stávat, viď. Môžeš špinkať. No, tepí ma, viď.